lidi, vítejte u soutěže Dirt od Megaportal Games. A protože jsme se rozhodli pro Dirt, protože to je dobrá hra. Tak, vidíte můj skin. To je dobrý, co? A kdybyste chtěli vidět skin Dirt, tak si tady můžete vyhrát hru Dirt. Je to závodní hra a je dobrá. Můžete ji vyhrát. To je dobrý, že jo? Hodně dobrý. Hodně dobrý. Je to dobrý. Tak jo. Ta soutěž se bude skládat z tohoto. Dejte like, dejte koment, aby jsme věděli, že to jste vy. A ten koment bude v popisku videa. To tam napíšete. A ještě nám dejte odběr. Když nám nedáte odběr, nedáte nám like, nedáte nám to, co bude v tom popisku videa napsaný, tak to nemůžete vyhrát a nebudete vylosováni. Zamyslete se nad tím. Ta hra je Dirt, a což vám teď se bude ukazovat přímo teď. Teď se vám ukázala. Tak a teď to by se mohlo skončit, takže se mějte a soutěžte spravedlivě. Takže zdar a zdraví vás Megaportal Games, takže si to užijte.